Carlos Del Mario, to je posádka tohohle vozu Hyundai i25. A zatímco vy svými hlasivkami podporujete ruského bohatý rádi, se připravíme na dalšího českého jezdce. Mirek ztratil možná vteřinku, dvě, tři, víc asi ne, ale my tady máme Norberta Erziga, který upaluje a který se tím zvědělá. Tohle je opět jeden závodník z Britských ostrovů. Tady je ten exponent, který tady jedou ze kterou pádě. Předpokládám, že na to, co všichni čekali, bohužel se to stalo. Von Paxisovi. Ale nakonec jsem dokázal vrátit ještě se skokem, takže to němu nebude stát. V tom případě bohužel zkrácení nešlo, ale nachytal jsem ten třetí vteřin. To za ní úplně nádherně. A toto bylo special pozdravení pro diváky.